Stojíme před RBSem a se mnou tady stojí Pavel. Čau Pavle. Ahoj. Tohle to není starý RBS, pokud chápu správně. Tohle je to nový, tohle je NG70, přesně tak. V čem je jiný oproti tomu starému? To NGčko je lepší v tom, že už se nechá s ním navádět automaticky, je to všechno elektronický. Vlastně to přijde na Tatře. Přesně tak. A než to z té Tatry sundáte dolů, protože ono to je složený, jak dlouho to trvá? V základní konfiguraci rozložení je do jedné minuty. Jak na to sedneš, tak to otočíš. Sedni na to, toce ke mně. A držím, tohle se sundává. Zkus dát si kabel, tenhle s zaměřovačem. Ale to je hodně zvyšeš. Jo, to máš tady, tak no. Ty musíš až takhle. Jo, takhle. Už ho tam mám? Ne. Musíš ti kousíček zajet. Ono ti to musí jakoby cvaknout, že ti to tam padne do toho. Vole, jak jsem kretén. Ne, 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 na tom svým grip. Tak, jo. A teď to otočím kolečkem, tak. Tady to bylo v páku. To je jiná IKEA.